Až zvláštně, o můj bože, ty jsi taky zvláštní. A jo, co děláš? Dívej. Proč se mi koukáte na zadek? Proč se mi koukáte na zadek? Nedívejte se mýmu ptákovi na zadek. Ne. Podívejte se na mýho ptáka. A jako tvůj pták vypadá pěkně trapně, Riley je modrý a nemáš ani jakoby víc barev. Já mám červený zadek a zbytek je černý a bílou hlavu. Každopádně pojďte za těma dvěma obříma ptákama a půjdeme se jich zeptat, co tady dělají, nebo spíš co tady děláme my. Mluvíš ty? Jo, já jdu mluvit, když se jich trošku bojím. Dobrý den, ptáci, moc mě těší. Vítejte, zachránci, vy jste přišli z nebe a zachráňte nás před zmutovanými kohouty. Cože před zmutovanými kohouty? My jsme sice jakoby přišli z nebe, protože jsme z nebe spadli, ale my nejsme žádní zachránci a můžu se ptát, kdo jste jako vy. My ani neumíme lítat, tak vás můžeme před někým zachránit. No, my jsme král a královna tohle zámku. No, já jsem královna. Král a královna, a kdo z vás je